Přátelé, vítejte zpět v Evropě Universalis. Naše válka se Sesindem se pomaličku blíží. Zdůrazňuji tam slovo pomaličku, protože kdybych řekl, že rychle, tak bych pěkně kecal. Zároveň máme jednu velice pozitivní věc. Renesance by se nám každou chvíli mohla někde objevit. Což by byla přímě řečeno jedna z nejlepších věcí na světě. Hned po vařeným... pozor. Jo, perské... cože? Ale no tak hoši, co tohle má být za srandy? S váma já bojovat nechci. Partikularisti, no to je to nejhorší, co se nám mohlo stát. A kde všude? Kermán, Jast, Kazvin, Semnan, Jasuj, Ardakan, Laristán, Rafsanjan, proč zrovna tady? Jasně, ale v některých oblastech ani tak lidi nebudou povstávat totiž kvůli vytvoření Perzie, jako spíš kvůli náboženství, rozumím tomu, Je pravda, že ve věci tolerance bychom toho mohli nadělat trošku víc. To v každém případě uznávám. No dobře, musíme být připraveni, to povstání prostě přijde. Tak, dříve nebo později. Takže hold, dáme obě povstání, vytvoříme si nároky a pak vpadneme do Sindu snad. Dáli Bůh. Ale jako jak vidno, tak Allah nám teďka moc nefandí. Což bych rád jenom zopakoval, zase, že se mu zase tak moc jako nedivím úplně. My jsme docela pěkný dobytci. Vzato kolem a kolem dědicové Timura. Mně sice jako Timur byl do jistý míry jako maličko, lehce, úplně prťavě. Úplně nejmíň. Jako skoro vůbec ne, ale sympatický. Tak, to je jako jenom tak úplně mimo. No, lidi, ale v Ormuzu bychom mohli kulturu změnit teda. Na Uzbecko! Lidi, já chci Uzbeky v Ormuzu. Prostě je tam nasuneme, obsadíme tady ten ostrov a budeme tam bydlet jako v rezortu. Naši chánové tam ze Samarkandu budou jezdit na dovolenou. To bude hezký, na to se těším. Tak co povstání, už by mohlo pomalu začít. No co? Ono se spíš vzdaluje. To není vtipný, protože on... dobrý. Úplná nádhera, takže půjdeme na to. Kde je druhá část povstání? Tady. Jasně, to zvládneme nějak. Doufám, že i tuhle bitvu vyhrajeme. Jo, jako od té doby, co už nejsme horda s nulovou jednotou, tak si přiznejme, že naše bitvy jdou o poznání lépe. Tak, aspoň teda jako trošku líp. Tak jo. No, to je hnus. Ale porazíme je, každopádně je porazíme. No, tohle nemám rád, musím to líp plánovat, ty přesuny. Když víte co, Grgur je línej, to je jako prostě základní pravidlo vesmíru. Kdyby tohle neplatilo, tak je něco špatně. Tak a peršeni nám povstanou každou chvíli. Což znamená, že ani nemusíme chodit úplně daleko teďka. Upřímně řečeno. Jo, to je ideální rozložení našich sil. No tak povstaňte, jako. Přemýšlím, co bychom mohli udělat, aby jsme vás víc naštvali. Co takhle pošlat někam misionáře? Bandar Lanech. Proč ne? To rozhodně můžeme udělat. Hele, Renesance 1169. No. To je krásný. Až přestanou tady ty vzpoury, tak budeme mít renesanci. Samozřejmě, kdyby peršani nedělali bordel, že jo? To už bychom ty peníze měli. Jo, my jsme... Počkat. My tady moc terorizujeme Isfahán. Ne, kluci v Isfahánu. Lidové náboženství, no. Ale jako proč ne? Já tomu fandím, jestli mají peršani potřebu si trošičku sunu upravit, tak ať si upraví, jako není problém. Nutně. Jo, není to nic, co by nám extrémně vadilo. To mi spíš vadí teď jiný věci, jako třeba, že už by to chtělo, abyste povstali, pánové. Karakionlu taky všichni povstanou. Jak se to stalo? Zaranč Biriant taky? Všichni sedláci, všude jsou naštvaní, no lidi nevadí. Hold, budeme to tady muset nějak teďka
zvládnout. Tohle období, válka se zjevně trošku odkládá. Tuším, že to nebylo zas tak nadlouho. Aha, no, zas tolik nevadí, ono ty nároky se nám stejně vyplatí dlouhodobě. Takže kdo povstane dřív? Peršani nebo tady kluci? Peršani, super. Takže Isfahán rovnou rozsekáme. Ať si nemyslí, že jako mají šanci vyhrát tohle povstání. Dobrý, dobrý, to je dobrý útok takhle z kraje. Pak se rovnou přesuneme v rychlosti do Iráku. Tak jo, jasně, to víte, že budete mít separatismus, nebojte se. Nebojte se, Peršánci, máme vás rádi svým způsobem. Takovým tím způsobem, jakože vás strašně rozsekáme, protože tohle teda ne, jo. To si dovolovat nebudete. Díky bohu, že už nejsme horda, jinak by nás tohle rozbilo. Upřímně řečeno. Tak. Hoši, zaberte to tady. Teherán je náš, právoplatně. No, dobře, jdeme do toho. Ať už to máme, tu renesanci. Tak. Ježiš, to je krása. Ježiš, to je nádhera. Hned si připadám míň za ostale, což jako upřímně řečeno je fajn pocit, ale není to pravda teda. Jej, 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 tohle nedopadne dobře. Tohle každopádně nedopadne dobře. Protože zas tak jako v bitvě, kde nemáme trojnásobnou přesilu, pořád naší armádě úplně nevěřím. Tyjo, ale chyba. Chyba lávky, my jsme to vybojovali, výborně. Tak, Elam bude teďka náš. Jaký povstání hrozí příště? Chorásan, Tabaristan, Tyjo, ty peníze. My jsme mohli teoreticky vyrazit měnu, no ale jako... Dobrý, OK, trošku teďka budeme vojákům platit míň. Maličko na chvíli. To povstání v Chorásánu stejně nepřijde jen tak. Máme na to pár měsíců, aby jsme se zotavili. Nádhera. A desátá technologie bude krásná. Jak jsme na tom vlastně teďka? Jasně, to je renesance. Kolonialismus, třeba. No, tak to se dalo tak trochu čekat, že to bude asi trvat. Než se zrovna tohle k nám dostane. Budiš, to půjde. Tak jo. Fuj, výborně. Zdá se, že náš slavný chán, říkejme mu pořád chán, má syna, který bude spravedlivý, to je hezký. Jak to bude trvat tohle? No až do srpna 1520, no tak to možná některý ty povstání ani nevypuknou. Je to pryč? Je to pryč? Jak to vypadá? Máme klid. Lidi, máme klid, máme klid. Můžeme našetřit peníze na tu válku konečně. A třeba už ji taky konečně i provedeme, jo, teda. To chci jenom tak jako říct. Že by to bylo strašně super. Tak jo. Tady si dáme trošičku pozor z přesuny vojsk. Aby se nám zase neposekali. No a tu technologii už uděláme, protože jako silná kavalérie to pro nás bude ohromný bonus ve válce. To je krásný, dokonce jsme získali i trošku manpoweru. To je dobrý, v podstatě to dopadlo ještě celkem pěkně. Celá tady ta bouře. Fakt si myslím, že kdybychom byli horda, tak to nepřežijem. Jo, možná jsem negativní, ale myslím si, že ne. Dost pevně si myslím, že ne. Tak, hoši, no. Jak by to bylo krásné, kdyby nám pomohlo Bengálsko. Když Bengálsko nás nemá moc rádo. Hele, Bengálci, pojďme vylepšovat vztahy. Pro vás udělám takových věcí, Bengálci, že to pro vás ještě žádná neudělala. To jako budete hodně překvapený. Možná se vám to ani nebude moc líbit, což já naprosto pochopím, protože některé věci se nemají přehánět. A my pro vás teď fakt uděláme hodně věcí. Jako takže asi tak. Vemte si klidně vojenský vstup.
prostě jako já vás svedu, jo, Bengálci. To jste ještě neviděli Chána Grgura v akci. Nesvedu vás, chápu. To vlastně vůbec nepomohlo, ono jde o naši reputaci. Blbý, no tak aspoň Čagataj a Načt a jeho 7000 velbloudů, no to nám teda pomůže ohromně. To vám teda povím, to mám radost, úplně největší. A tak jako. Víte co, skonvertujeme místo toho Suhar. Ibadiu fakt nechceme v zemi. Ibadia jakožto odnož, to byly hrozný blázni vždycky. Těm bych nesvěřil ani to dělo, který nepoužíváme. Takže to jen tak jako úplně mimo. Jsem rád, že budeme mít tu 10. technologii, díky bohu za to. Že už máme renesanci, musíme toho teď využít a hodně jet na technologie. Tak jo. To je vážně naprostá nádhera, já si nemůžu na nic stěžovat teďka, jo, to je... Podívejte se na to, my máme barvu jak osmani. Na mapě. Dokonce máme o technologii víc, pokud vidím správně. Máme, no, ty vado, vahaha. Lidi, víte co? Ne, ty prachy potřebujeme. Grgure, vydrž do roku 1524, pak se na ně můžeme vrhnout. A bude to krásné, ale ty peníze prostě před tou válkou potřebujeme někde našetřit, jo. To už by bylo hezčí si je prostě naloupit v Sindu, no, ale jako ono... No a to nebude zas tak jednoduchý. To víte, no. Jako když se na to podíváme. No, my máme nějakých kolik celkem? 58 tisíc mužů, 60 tisíc bychom měli v maximu v poli. Dilí má 38 tisíc a Malva 33 tisíc a to je blbý. A co Sint? Sint má 11 tisíc, to je jako, no stejně mají víc než my. Hele, Malvo. Řekni mi jednu věc. Jseš poměrně hustá. Ne, nechce se jí. Blbé. Sinde, kamaráde. Hele, hele, to je lepší. To je lepší, pozor. Aha. Tak jo, tak jsme je trošku ovlivnili. Což se mi líbí, sice nás to stálo prachy. A postupně to vidíte, narůstá teďka ty naše vztahy. A to je lepší. Ne, není to lepší, je to furt špatný. Tyjo, co bychom ještě mohli udělat proti nim? To je drahý jako kráva, ale dobře. Tak, aspoň se nám trošku zlepší vztahy. Na ty peníze fakt vlastně můžeme čekat, jo. To, Bengálsko by do toho šlo teď už. No, to nám stačí. Jestliže Bengálci zaměstnají Dilí, tak my nic víc nepotřebujeme. Tak, ano, tahle armáda bude taková, kam se budou moc, vlastně ke všem se můžou připojit naši, víte co? Ať se naši spojenci připojí jenom k hlavní armádě. To bude lepší. Počkáme na ty peníze a pak už do toho půjdeme. Jestli do toho půjde Bengálsko, tak jako jsme za vodou. A to není dobrý furt. Ne, ne, ne. Musíme počkat. Musíme. Jako jo, no. Haleme se. Hurmus už je uzbecký. Jej. Krása. Já jsem naprosto spokojený, lidi. Jsem celkově naprosto spokojený. Diplomatické body teď budeme investovat asi trošku do rozvoje výroby. To si myslím, že mi k chánu Uvajsovi docela sedí. A vojenské body konečně do ideí, jo. To, na to už se těším. Tak. Jo, je to docela dobrý. Hezký, hezký, hezký. Tak, osmani, co vy? No, nemáte nás rádi. Já to chápu, kluci, já to chápu. To zase si jako rozumíme, dobře. No tohle je nádherný, tohle lidi jako, Humanismus.
Ten chceme. Ty technologie, to je boží, lidi. Máme štěstí na vládce, co vám na to mám říct, jo? To není o ničem jiném. No nic, no. O ne, Sunkur, ne, proč zrovna on? To je tak strašný panovník. No ale všichni nám pořád pomůžou, takže jdeme do toho. Začneme platit vojáky a radši si to popravdě sejvnu, protože kdybych tom někdy chtěl pokračovat sám, až se to strašně nepokazí. Tyjo, Sunkur se mi nelíbí. Jako dobrý, to je vojenská síla, tu pořád nějaká je u něj. Ale no není to zase tak dobrý chán. Není to dobrý chán, ne. Ale ten Unrest je dobrý, to zase jako nepopírám, jo. Jdeme na to. Jakou mají technologii? OS 9, my máme 10, no to není zase taková výhoda. Dobře. Tak jo. Tak doufám, že nám někdo taky fakt pomůže. Zdá se, že Načt už jde na pomoc. Aha, Čagatajská horda taky, to je hezký. A my zatím začneme pomaličku obsazovat Sint, no, co se dá dělat, lidi. Tahle válka na sebe vysloveně jako... Ta už nemohla celý odkládat, jo, to je úplně bez debat. Tak, možná by nebylo od věcí mít ještě jednoho velitele, ale nebudeme s tím zatím spěchat. A víte co, budeme s tím spěchat. Jo, no, bohužel to není obléhatel, což jsem doufal, že bude. Růh Bakr. Ale tak, mohlo to být taky mnohem horší. Tak, zdá se, že obsazování Sindu pomaličku pokračuje. Hele, kluci, to byla naše... No, to je jedno, to je dobrý, jako já se na vás nezlobím. Tak, hlavně musíme být připravený tady pomoct. Jakmile padne pevnost v Kalátu, tak se vrhneme dál do vnitrozemí Indie. Byl bych radši, kdybyste mi jako kluci pomáhali, jo. Než tohle, tohle se mi nelíbí, jakože tady bojujete sami proti nim. To děláte hodně velký kraviny. Radši se jako připojíte k nám, jo, to fakt mi věřte, že dává smysl. Bengálci, jako, vy si asi veďte svoji válku. To já neříkám, že je špatně, ale i tak bych si dovedl představit lepší rozložení sil. Víte, co uděláme děla. Jsou to jenom malé pevnosti, takže 1000 děl bude u jedné armády stačit na větší efektivitu obléhání. Tak, jak to vypadá jinak? No, Dilí tady soustředilo masivní armády, ale to my máme taky. Podstatné je, že nepřítel se taky rozdělil. Jo, kam jdete? Ne, ježišmarja, ne. Že nejdete bojovat sami sem proti tomu obrovskému... proti té obří armádě. To by se mi nelíbilo, jako upřímně řečeno. Teším správně, že to tak nějak bude. Hele, hele, tady. Jo, Malava útočí, 16. tam budou. Pojďme rychle na pomoc. Ač je to skoro zbytečný, teda koukám. Tak jo, kluci, pak se rovnou obraťte. Tak, dobrý, Kalát za chvilku padne. My si můžeme připsat první vítězství timurovských zbraní. A je s podivem, že to vítězství zajistila hlavně technologie. Nikdy bych neřekl, že to řeknu. Že naše technologie jako stojí za něco. Aspoň v rámci teda Asie, no, dobře. Uznám, že v rámci Evropy asi zas tak drsný ne... Wow. Lidi. Jsme hustý. Tyjo. No ne, tak jako opakuju, je to prostě štěstí na dva velice silné chány za sebou a teďka se nám to štěstí pomaličku vyčerpalo. Takže postupujeme dál. Další pevnost bude určitě v Tatě. Tak jo. To by mělo jít. Kolik platíme za pevnosti? No ku podivu ne, asi až tolik, to je dobře. No, my hlavně taky pleníme teďka, to je možná potřeba si uvědomit. Že já tady sice vymýšlím spoustu úžasných věcí, ale my teď taky hodně pleníme. Bakar, ten dobijeme, to můžeme.
No, zatím ta válka celkem jde. Samozřejmě, že ještě nebudou chtít jednat o míru, to se dalo čekat, přece jenom taky ta válka netrvá dlouho. Hele, můžeme rovnou oblehnout i Umarkot, což je dobře. Jak to vypadá na severu? No, zdá se, že naši spojenci hlavně nepřítele zdržují, což je fajn. A to víc nepotřebujeme, ať zdržujou, výborně. Tak, National Manpower plus 50%, ano, prosím. Oh, to je krása. To je krása, z toho je mi úplně sexuálně dobře. No, dobře. OK, já už se uklidním zase, budu hodnej. Ale rozumíte, víte, co tím chci říct, víte, co tím básník chtěl říci. Lodě. Riskneme to, zkusíme to, no. Když tu námořní bitvu prohráme, tak se ve finále za stolik neděje. Čagatajové. Kus armády máte u nás, to je dobře. Kdyby to bylo víc, nevadilo by mi to. Mhm. No, heleme se, bílej míru by šel. To jest ve chvíli, kdyby to vypadalo, že je něco hodně špatně, tak my prostě uzavřeme mír a ono to půjde. Správně, hoši, všechno dobíjejme. Kde máme dělostřelectvo? Tady už se blíží. Blokáda přístavu zjevně začala, to je velmi, velmi dobře. Co bych dal za ještě jednoho velitele? Hlavně někoho, kdo umí trošku obléhat, protože jako dokud ten velitel nebude umět obléhat, tak nám upřímně řečeno v téhle válce teď na nic moc není. No, náš cíl by ideálně byl dobít aspoň větší část Balúčistánu. Jo, čímž oslabíme zásadně Sind. No, teda. A to by bylo bezvadný. Tady bychom mohli zkusit steč, jo. Muže na to teoreticky máme. A nemáme jich za stolik, jako ty ztráty jsou velký. Jenom vyčerpáním a hladem. Hele, pozor. Umarkot už padl. No. Dobře. Ještě chvíli zkusíme bojovat. Minimálně, kdyby padla ještě tady tata, tak by to bylo super. Kuč možná padne taky, Siva taky. Cholistán taky dobijeme. Sice se teďka trošku rozdělujeme, což mě samozřejmě děsí na jednu stranu. Ale ten měsíc snad vydržíme. Zdá se, že armády z Dilí tahnou spíš na východ do Bengálska. Což není špatně. Což je naopak velice dobře. No ne, až padne tata, tak to bude hodně zajímavý. To si myslím, že hnedka všechno uvidí jinak. Tak, Patany je poměrně bohatá provincie. Takže i její obsazení by mohlo trošičku válku zvrátit v náš prospěch. Hlavně Sind už potřebuje mír, jo. Sind jsme rozsekali. Prakticky jenom po jedné velké bitvě. A až padne tady. A tata padla, výborně. Ne? Ne? Jo, ongoing battles, ona probíhá nějaká bitva, my ještě nevíme, jak dopadne, no to dává smysl. Stále. Ta bitva by měla dopadnout hlavně brzo. Jo. Jo, krása. No, lidi. Jako. Když vidím, jak je na tom Bengálsko. Já neříkám, že bychom tu válku dokonce nedotahli. Dokonce upřímně řečeno, víte co? Kdo se bojí, víte co dělá. To vám nemusím asi opakovat. Zkusím ještě zabrat jenom pár provincií a ukončíme to. Nemá smysl to příliš protahovat. Konec konců válečné skóre teďka tiká v náš prospěch, potom co jsme obsadili ty země, co jsme si nárokovali. No, tohle se mi líbí. I když je to taková poměrně pak divná hranice. Dobře, takhle ne. No, to mi nepřijde jako nejhorší varianta. Plus pár peněz, to nám nikdy neuškodí. No, dobře, tak jo.
Ne, vezmeme to takhle, to je nejlepší. Tak jo. Zas tak drahá válka to pro nás ve finále nebyla. Dokonce upřímně řečeno, ona to vůbec nebyla drahá válka. A teda jako přijde mi, že se vyplatila. Podstatné je postupně pronikat teď do Indie. A časem určitě i na západ. Takže. Aha. Jo, to ještě budeme potřebovat jednu technologii na manufakturu. No to nevadí vůbec. To vůbec nevadí. Peníze nějak ještě využijem. Co nějaký to tržiště? Někde třeba. Hele. Jalalabad ho nemá a měl by ho mít. Kábul nemá a rozhodně by měl mít. To víte, no, on hold. Současný chán je spíš obchodník. Než že by se zaměřoval na daně tolik. A dobře, taky dostane hrát svoje tržiště konečně. Přece jen je to jedno z poměrně základních měst pro nás. Tak. Ale jo, tak i Ardakán. Konec konců vyrábí fajn zboží. A dobře, tak i Isfahán. A když jsme u toho. Mašhad dostane větší produkci. Merv taky. Kdo ještě? Bamián určitě, Kábul určitě. A tak zvýšíme i ty daně někde, helejte se, zainvestujeme do Samarkandu. To je něco, co nikdy není špatně, ať naše hlavní město taky nějak vypadá konečně. No a přátelé, s touhle bombou já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších epizod Evropy Universalis. Budu se na vás těšit, nashledanou.